Takže ťau, já vítáme dneska slunečný den v Kalifornii, v San Diego a udělali jsme DIY bednu. DIY znamená, že jsme to udělali vlastníma rukama, jsme schodili strom a pak jsme udělali to prkno a všechno jsme si vyrobili sami, to železo jsme si taky vyrobili sami z toho, z lávy. A teď jde Slánek zkoušet first feeling. Takže to navoskoval a jdeme na to. Pane Flygane, máte... Ještě bych podotknul. Je hashtag, no. Mají A, taky P, mají A, to už nevím. My už vlastně... Co to je? To je písmenko nebo číslo. To je U, je U, to je L. A, znova Ačko, no. A. My už se učíme abecedu ve škole a už nám to jde, že? No. No, tak máte tu čest, pane, a vyzkoušejte to. Vlastně mi říkal, že... Pozice no, zhruba takhle. Zhruba vedle šroubu? No. A tady na tej, jo, to mi říkáte. To jsou šrouby. A když máte oranžové, tak nevadí. To je taky šroub. No, to taky nevadí. Tak pozici nohou už máme teda. Takže a nyní. Já to ještě neumím, ale... Feeling this. Jako... Je to takový... nesedí to furt, že? Ale to se zvládne časem, jako no. Jo. Jo, dobrý, jako, co mi líbilo. Oh. Takže se mějte, mas. Je to hashtag na Paula, no. A je to dobrý. To je dobrý, tak a jo. A zítra bude Minecraft. Jo, a ty Flygun? Jsi fakt Flygun? Jo. Tak jo, tak čau. Jo.